Aleši, několikadenní testování Tatry v Hodoníně, takže vše připraveno na Dakar? Nechci se rouhat, uvidíme. Ono, Dakar je velká výzva, neskutečné dobrodružství, které vždycky něco, vždycky tě tam něco překvapí. Vždycky čekáš, že ten Dakar, OK, už jsem zažil hodně, ale vždycky Dakar je kouzelný v tom i zajímavý, že vždycky naservíruje něco, s čím se v životě nikdy nesetkal. Takže nemůžu říct, že jsme 100% připraveni, ale zamakali jsme teď hodně od Silkveje, uvidíme, jestli to přinese své ovoce. Samozřejmě jsme sami vojáci v poli, ale zkusíme, ta malá šance je a my ji zkusíme využít. Tatra od Silkveje doznala nějakých vylepšení? Má asi už po páté vylepšené chlazení, jiné nastavení podvozku, jiné nastavení řízení, rozvážení váh. Přidali jsme ještě trošku více nádrží, máme to auto rozváženější. Mně se líbí, jako se mi doposud žádné auto nelíbilo, chová se nádherně. Je to jenom, a to jenom je zásadní, to je tučným písmem, musím napsat a říct. Je to o výdrži, to auto musí jet, musí vydržet tu naši střelbu a pak máme velikou šanci. Ty jsi řekl sám voják v poli, vlastně naposledy to bylo spolupráce s Bagheerou, což bylo v zásadě velmi zajímavé, protože dva velmi vyrovnaní jezdci, kteří se mohli pomáhat v tom, na tom Dakaru a prostě, takže to mělo smysl, ale teďka asi jedeš bez Bagheery a sám voják v poli, jak říkáš. Tak jedeme v vlastním týmu Instaforex Loprice tým, jedeme s motorem Geartech, který připravuje Bagheera, takže v tomto směru si můžeme technicky vypomoct. I co se týká případného úspěchu, je to samozřejmě, jak to nazvat, prostě Dakar je momentálně rozložený tak, jak je. Všichni podle mě honíme velký kamaz, to je jednoznačné, ale kamaz si to právě zaslouží. Pak je tady obrovská skvadra Holanďanů, samozřejmě lídr je tým De Roy. A pak jsou tam drobnější týmy, které mají pár střelců jezdců, kteří mají velmi, velmi dobrou rychlost, ale chybí výdrž. A to je u nás u všech. A musíme to vyprofilovat do toho, že je to o štěstí. Musí auto držet. Když auto drží, myslím si, že rychlost, rychlostně je tam velmi dobrých jezdců 80.